Rozšíření řady druhů balkánských plazů zasahuje na jadranském pobřeží a ostrovech severněji než v ostatních částech tohoto poloostrova díky příznivým klimatickým podmínkám této oblasti. Pás přímořské nížiny je však v Chorvatsku většinou velmi úzký, místy spadají pobřežní horská pásma strmými srázy až do moře. Geologickou stavbu zdejší krajiny charakterizuje zkrasovělý vápenec, jehož významnou vlastností je téměř úplná nepřítomnost povrchových vod a toků, putujících podzemními prostorami vodních jeskyní. Objevují se pak obvykle teprve jako podmořské krasové vývěry. Za těchto podmínek je fauna odkázaná na vodní prostředí, svým výskytem mimořádně vzácně vázaná na nepatrné enklávy povrchových vod, jen výjimečně se objevující na krasových terénech. Obtížná dostupnost vody na krasových územích způsobuje zároveň intenzivní snahy o využívání tam, kde se k tomu naskytne příležitost. Dravá sladkovodní želva kaspická Mauremis caspica je na Balkáně známá z Řecka, jižního Bulharska, Makedonie, Albánie a ojediněle i z Černé Hory. Byla však zjištěna i v Dalmácii. Starší pozorování je uváděno i z oblasti Bačinských jezer severně od Neretvy, společně s hojně se vyskytující želvou bahení, to je na mapě lokalita číslo 1. Tento výskyt již beze zbytku zanikl a i želva bahení je tu zdecimována na několik málo procent původní početnosti díky náporu rekreačního využívání a zejména nadměrnému rybolovu do vrší, kde želva, která vpluje dovnitř, zahyne udušením. Během terénních průzkumů jsme byli v roce 1978 upozorněni dubrovnickým ornitologem Ivanem Tutmanem na kuriózní izolovaný výskyt této želvy severně od Dubrovníka, na naší mapě je to lokalita 4, ve dvou malých vodních nádržích nazývaných na krasových územích Lokva. Jsou ove korněče od uvěk, ili je poznato, ko je do neho, ili kako su došle? Nezná se ni žedovi naši, ni pranžedovi. Uvěk jsou ovde? Uvěk jsou tu. Aha. 200, kozna, 300 godina, možná. Aha. Pa onda chvála za věsti. Nezná se toho, nikdo nie řekl. Zdejší želvy jsou mimořádně plaché. Zachytit je ve větší lokvě u kostela, vedené pod číslem 4A, se podařilo jen pomocí dalekohledového nástavce na kameře ze vzdálenosti přes 30 metrů. Při tak dlouhém ohnisku se snímky roztřesou i při umístění kamery na běžném stativu. Bylo s podivem, že se tak početná populace želv uživí v tak malém prostoru, aniž dojde k vyčerpání zdrojů potravy a narušení rovnováhy v místním vodním společenstvu, které želvy sdílely mimo jiné s čolky, žábami a půlci i užovkami obojkovými. Nedaleká lokva u silnice, kterou zde označujeme 4B, byla menší, ale hlubší. Pro nedostatečný odstup se zde snímání želv na břehu nedařilo, při spatření člověka se i hned všechny vrhly do vody. Hustota zdejší populace však byla srovnatelná s bohatstvím sousední nádrže. Původ rozsahem tak nepatrných zcela izolovaných ohnisek výskytu uprostřed vyprahlého krasu je poněkud záhadný. Zajímavé bylo zjištění, že ani tak hustá populace želvy kaspické nezničí současný výskyt obojživelníků, jejich zejména larvální stádia jsou patrně součástí její potravy. Řadu let jsme s potěšením pozorovali nerušený život tohoto nesporně nejvzácnějšího zástupce fauny chorvatských plazů. Přes území se však přehnaly válečné události a tak v roce 1994 jsme zjistili, že se životní prostředí želv stalo mimo jiné skládkou použité munice. Početnost želví populace sice v té době nebyla ještě nápadně snížená, ale bylo zřejmé, že větší jistotu přežití by zajistil výskyt v dalších vodních nádržích pro případ dalšího většího poškození původních snadno zranitelných nalezišť. Při tehdejší neznalosti vhodnějších vodních prostředí jsme použili pro první pokusný transfer okrasné jezírko v arboretu Trsteno, vyznačené na mapě jako lokalita 5. Želvy zde vysazené byly sporadicky pozorovány ještě po roce, dále však již nikoliv.
V roce 1996 byla necelý kilometr východně od obou původních nalezišť číslo 4 vyhloubena jáma, která se rovněž zaplnila vodou. Tato původně sterilní nádrž 4C se již po roční sukcesi bohatě zazelenala vybujeným planktonem a byla osídlena vodním hmyzem a žábami. Přenesli jsme sem ještě vzorky společenstev vodního rostlinstva z oživených lokví a vysadili i 3 želvy. V dalším roce jsme měli možnost trvání výskytu želv ověřit a tak jsme se odvážili jejich stav ještě doplnit. Současné pátrání po dalších použitelných vodních prostředích bylo úspěšné na lokalitách 3A a 3B. Lokva 3A byla plná rozmanitého života a nabízela zřejmě ideální a bohatě úživné životní prostředí pro želvy. Pro vysazení jsme se snažili vybírat želvičky co nejmladší, nepochybně adaptabilnější na změnu prostředí. První část transferu pocházela z lokality 4, druhý díl z oblasti číslo 2. Situace v nedaleké lokvě 3B, navenek velmi perspektivní, byla nepříjemná tím, že zde byly vysazeny drobné rybky, které se nekontrolovatelně přemnožily a vyhubily prakticky všechny ostatní složky místního vodního společenstva. Trpěli následkem toho zřejmým nedostatkem potravy do té míry, že se pokoušeli ochutnat i zanořené části lidského těla. Pracovníci Chorvatského přírodovědného muzea, kteří po našem upozornění navštívili tuto vodní nádrž na podzim, s předstihem vybudovali u břehu výstup pro želvy, ale k jejich vysazení do této nádrže pak již nedošlo vzhledem k její problematické uživnosti i rostoucímu nedostatku použitelných zdrojů pro přenos. V roce 1997 byl v lokvě 3A ověřen přetrvávající výskyt našeho předešlého výsadku. Během následující zimy ale došlo v této oblasti k silnému zemětřesení, které značně narušilo obezdění lokvy a zejména přístupové plato u silnice. Také želvy přezimující mezi kameny na dně mohly být při zemětřesných pohybech rozdrceny nebo jinak zbaveny možnosti nerušeně přežít zimní odpočinek. Proto jsme se rozhodli zdejší násadu doplnit ještě z původně nejbohatšího rezervoáru želvy Kaspické na lokalitě číslo 2. Tuto lokalitu jsme zjistili v roce 1980 a představuje v současnosti nejsevernější stanoviště želvy Kaspické, která zde žije spolu se želvou bahení Emys orbicularis. Obývají zde nesrovnatelně větší území zavodňovacích kanálů, ovšem většinou nepřístupných na soukromých pozemcích za oplocením. Navzdory značnému územnímu rozsahu výskytu bylo zřejmé, že populace je zde na trvalém ústupu a může zaniknout ze všech nejdříve. Volně tekoucí vody od vývěru zanikly využitím zdroje pro vodovod a závlahy,
Zavlažovací kanály byly postupně vybagrovány, zbaveny vodní i pobřežní vegetace a vody v kanálech otráveny agrochemikáliemi. Ještě v roce 1997 bylo možné odtud několik želv odchytit pro vysazení, aniž se populace zřetelně oslabila. O dva roky později byla již tak zdecimovaná, že by bylo nezodpovědné odtud odebrat jediný kus, i když vývoj směřoval i bez odchytu k naprosté záhubě. Následující snímky z roku 1997 zachycují poslední výsadek předešlých odchytů do lokvy číslo 3A. Vodní nádrž však musí umožňovat výstup na břeh a nalezení vhodného teplého slunného místa pro zahrabání a líhnutí vajíček, jinak nemůže dojít k rozmnožování a želvy zde usídlené by byly pouze na dožití. Protože po zemětřesení dosavadní výles na břeh pro želvy zanikl, vybudovali jsme náhradní šikmou rampu v místě přilehajícím k teplému slunému hlinitému břehu s kyprou půdou, vhodnou pro ukládání snůšek vajíček. Malé, ale velice vhodné perspektivní refugium jsme objevili v roce 1996 2 km jihovýchodně od nádrží 4A a B. V roce 1997 jsme sem přenesli mladé želvičky z lokvy 4B a v následujících letech se trvání výskytu na této lokalitě 4D podařilo potvrdit. Léto roku 2000 bylo mimořádně suché a pro želvy kaspické katastrofické. Lokva 4A zcela vyschla a želvy zmizely. Hlubší lokva 4B měla stav vody velmi nízký. Zmenšená lokva se používá k napájení dobytka, který vstupuje do vody a může rozšlapat zejména menší želvičky. Na závěr přehledu výskytů želvy kaspické v Chorvatsku je třeba se zmínit o nejjižnějším nalezišti číslo 6 v rozsáhlé krasové depresi Konavalsko polje. Obě vodní želvy, bahení i kaspická, Emis orbicularis a Mauremis caspica, zde dosud přežívají sice sporadicky, ale na poměrně rozsáhlém území. Jejich vodní prostředí je však stále více poškozováno a znečišťováno, navíc obyvatelstvo má k přírodě zřejmě lhostejný vztah. První nález po dlouhém pátrání byla mrtvá želva bahení. Teprve následující úlovek potvrdil výskyt želvy kaspické. I během další obchůzky jsme nalézali spíše mrtvoly různých živočichů. Ve vyschlých betonových nádržích, fungujících jako pasti, kolem nichž lidé neustále lhostejně procházeli, jsme nacházeli mrtvé a umírající živočichy. Přitom by mnohdy stačilo jim tam například vložit větev, po které by mohli vylézt, když už ne je přímo vyndat. Velká želva kaspická, kterou jsme našli na dně bazénu, byla přehřátá a tak dehydratovaná, že i oči měla již zapadlé, ačkoliv byla ještě živá. Teprve po delším máčení, kdy při každém vložení do vody nejdříve dlouze pila, se oči vrátily na své místo.
Fauna plazů Chorvatska je sice druhově mimořádně rozmanitá, většina druhů však patří mezi ohrožené a rychle ubývající. Želva kaspická drží v tomto směru zřejmý rekord. V oblasti Ústí nad Retví již nejsou žádná hlášení o výskytu. Na lokalitě 2 je úplná zkáza posledních zbytků ještě nedávné hojnosti otázkou několika málo let, pokud se nepodaří prosadit u majitelů pozemků se zavodňovacími kanály respektování nezbytných životních podmínek pro želvy. Nápravu by mohla zabezpečit výchova veřejnosti, zejména pak propagace ochrany životních podmínek i pro nejvzácnější druh chorvatské herpetofauny, želvu kaspickou. Nezbývá, než doufat, že alespoň některý z našich přenosů se stane základem nového trvalého výskytu a zvýší pravděpodobnost přežití této želvy na její severní hranici rozšíření v Chorvatsku. Dali tam u onoj lokvi ima još neke vodene kornjače, Molina? Ima, ja sam vidjela jedan put jednu vanka, a jedna je žena isto vidjela vanka jednu, a jedan mali je vidio male. Onda jeste li vidjeli jesmo, kornjače ovdje? Vidjeli smo ovdje, kornjače ovako, liva po vodi. Jesmo. U vodi u onoj lokvi. A velika je bila? Ovako. Ovako. Bilo je, desetak dana. Evo tu. Ovako je otprilike, evo ovako, ovo oblika. Ima mali ovako rep, da, da, ali je u brza ode kroz vodu. I ode umeđu. I mladunce niste vidjeli? Nije. Bila je u vodi ili na bregu? U vodi. Voda, voda, ali iz međe, iz zida. Pa je onda kroz vodu. Jesi. Thank you.
Informacije koje još ne znamo. Ne puno jedne vrste životinja, ne znam da je jedna prazna lokva koja je tisuće, tisuće crvića, to baš nije zdrava lokva, jel da? Nego u lokvi moraju živjeti različite vrste. Koristim istu Razmnožavaju se i izlaze iz lokve i tu na 20 metara ispod masline kopaju rupe, polažu jaja
One se vrate u lokvu i nakon ne znam koliko vremena, možda mjesec dana, male konjače iziđu i idu natrag u lokvu. Ne, ovo samo sam ovdje samo vidio, ovdje. Samo ovaj dio, jer ovo im je pristupačno, tu da. Mogu da siđu. Ali sad, to ja kosim, ovdje ne polijevam sa ovim, sa otrovom ovaj dio, ne polijevam uopće, nego samo kosim u travu. Super. E, jedna se tu može popreti, mala, evo. A kako kosite travu? Ima vode i preko zida. I masna je dobro rodila. Nije nikad još presušila. Mm-hmm. Samo što su je prije ljudi čistili ovaj blato sa dna.